Filip Dankanič ve finálové jízdě na druhém místě. Filipe, blahopřejem. Na tom cílovém skoku jsme viděli nějaký takový jako vypíček. To byl účel, nebo jak se to tam stalo? Věřil jsi tomu, že to ustojíš? No, moc ne, ale překvapivě toto kolo pobralo, takže nakonec jsem si říkal, že to bylo jako i fajn pro diváky. Záměrně to určitě nebylo, chtěl jsem to tam skrabnout co nejvíc. Dvakrát, třikrát si ještě šlápnout, trochu to nevyšlo, ale myslím si, že super i tak. Krištof Hůšť, vítěz juniorské kategorie a v absolutním pořadí na čtvrtém místě. Hůštíku, blahopřejem. Díky. Tak to jsi dneska odvezl i pěkný prachy. Kolik jsi dneska, kolik to tak jako cinklo? Troječku, repráček. Vítěz finálové jízdy, ale bylo to dneska dramatický. Ondro, gratulujeme a rovnou nám odpověz, čekal jsi tu výhru dneska, nebo bylo to nějaký těžký, jaký tam byli soupeři a tak dál? Jako nečekal jsem, že tu bude tolik lidí, byli to takový jezdci, který úplně nejezdí na každý český pohár a teďka tu byli, takže konkurence nějaká byla, raz tu sice nebyl, ale jede na Dolní Moravu, tak tam si dáme zase nějaký ten fight. A jestli jsem to čekal, chtěl jsem vyhrát, no, jako upřímně. Semíčku druhej, to se mi docela taky povedlo, ale ještě nějaký místa jsem tam pogasil a vyšlo to.